A já jsem Luky a vítám vás u dalšího vlogu. Dnešní vlog bude zase cesta ze školy. Dneska zase s Adélkou. Počkej, ukaž to celou. Takže se ji teďka viděli znova. Včera jsme šli... Včera jsme šli taky pěšky, veď? Jo. Ale stala se mi taková věc. Příhoda. Všechno. Já jsem si nechal doma mobil. Z toho důvodu, že jsem měl vybitej mobil. Tak já si ho dám ještě ráno na nabíječku, ale na blbou, kde se mi to ani nenabilo. Takže jsem nechal doma telefon a šel jsem bez telefonu. A já jsem řekl, že všechny videa vymažu, ale ne jako v tom telefonu, aby se mohl co nejdýl natáčet. Já natáčím minutu, ještě můžu natáčet 10 minut. Takže to je bomba. Takže já vám to chci jako vrátit aspoň 7 minut, aby to mělo. 7 minut, aby to mělo, to video. Aspoň 6. Jo? Adélko, povíš nám něco? Ne. A proč? Jsem ráda, že se Co? Jsem ráda, že se z přírody vědy dostala aspoň trojku. Ne 5. Jo? Já dostávám dobrý vízo. To vám možná ještě natočím doma. A nebo tam to? Co? 3. To nebudeme říkat. Jinak to bude vědět pak, že jsem lupič. Vole. Takže proto. Natáčíme 2 minuty. A já jsem skoro u padáku. A za tady to se moc, ale moc omlouvám. Adel, povíš nám něco? Já nevím co. A proč? Zmrzlý. A co já myslím, že já ne, jo? Že mě ne teda? To mi zmrzne ten rukou ten telefon. No to si piš. Thank you. Vždycky Hey, na tej watch. zastavy. Ten nejlepší, že rovnou vždycky musí chodit Rampouchy. My ve škole máme tolik rampouchů, že nemůžeme chodit šat. No. Ty kráso. Já nevím, jestli to uvidíte, ale tam jsou úplně hodně rampouchů. A u nás doma taková hromada sněhu. Jo. Jo. Baví vás? Mám takovou na vás otázku. To mi pište do komentářů, jestli vás baví chodit pěšky ve sněhu. Když jdete každý den ze školy a tak. Dobré. Tak co, Adel? Povíš nám teda něco? Tekli, když nejezdí auta v tom videu. Tekli! Co? A pak nemáme co říkat. No? Ale příště natočíš to v pátek. Vyjde video i z těch v pátek jdem s tou sprantkou, protože tam mají ten rámek a tam by měl prodat ten JJ čas, protože tam je Kde v pátek? Kam jdem v pátek? tou kratší cestou okolo té banky a pak jako půjde na druhou stranu a to je takový ten krámek. Jo. A to je Tady u Kruháče, ne? Jak jsou ty obří hodiny, no.
No a Takže v pátek uvidíte druhý video, jak si kupujeme časák JJ. Jsou tam youtubeři, A ano. je tam plagát Denise TV, proto to chci. A ty... Ona má ráda Denise TV. Jeho kanál v popisku. Jo, a než zapomeňte mu dát odběr nebo vás přijdu zabít. Ona ho tak miluje, víte co? Proto se chceme navolat Denisa Kubíkovo. Protože on je Ty na ní koukáš! Na koho? Na tu Ne, na... blbou! Ne na tu krávu, ne. Ale jako kvůli Denisovi TV, on se jmenuje Denis TV. Jo, a Teda ona, TV a ona Denis. se jmenuje Deniska TV. Já vím. Ale Denis. Adélo, tak ty seš fakt. Já ji blázen. nemám ráda, vole. Já normálně, když na ní točí Ona. Péta, Hagi. a Péta na ně reakce, tak to normálně je tolik lajků, co tam jsou. Jo. A víte, co ona udělá za video? Ona udělá minutový video. A Tam se hlavně vytáhne Ne. z Apple, vole. 10 minut trvá video. Ona tam je a jenom minutu. A těch 9 minut, jo, natáčí toho blbýho fakt čokla. Jo, no. Jako jo, hezký pejsko. Jo, ale jako- Topí. Ona ho topí, kurva. Přesně, ona ho normálně topí. Není normální. Krávo, ty kurva. A ona ještě udělá Denisa takovou Čárka soutěž. No, Deniska Čárka Luboš nebo Deniska TV jenom, vole. Na ní normálně se musíte podívat, ona je fakt normálně pitomá. Jo, katastrofa. A nebo prý. Zvačky, ona říkala, točila fail, nebo fail. No fail, to bylo odbytě svá prostě hejt na Hagiho. No, A ona prý, zvačkala si a mačky nějaký to, něco tam řekla, že to má bačka celou dobu, no, dokud se unesvažuje, vole, kanál. no. A mu prý na to. Jo, no Takže- to jsem viděl tady tu reakci. To prostě Hagiho, tady nějaký dobrý youtuber, jo? You know, Hagi, top youtuber. jo? Hodně sprostej. Takže samozřejmě. Další věc. Ona udělala další soutěž a tam říká, že má neskutečně lajků pod každým videem. Že má neskutečně lajků, jo, Adel. Jo. A ona udělala soutěž nejvíc dislikeů. A oni tam byli, jak dostává lajky, tak ten stejný počet měl i dislikeů. Takže já jsem úplně na to čuměl. Ale já si někdy pustím její video. Normálně fakt si pustím někdy její video. A normálně jí tam dávám jenom dislikey. Klasika. Protože to není normální, co ona to je za Ona youtuberkou. to píč, pejska, malýho psa to vole. No. Ještě tolik vody mu tam dá. Ty vole. A ještě Hagi na tady to video udělal reakci. A ona na to taky, vole. Ráda oplácí, No. ale fakt A víte co, radši na ní neudělejte nějaký reakce, když tady na to koukáte. Jo, když tak mi dáme like. Víte proč? Protože ona je taková vyčuraná. Ten její Deniska TV Čárka Luboš, ten její Luboš nebo kdo, její táta, dává, kdo udělá reakci na ní, tak dává trestní oznámení. No, tak Jo, takže radši to nedělejte. Jo. Ale Hagimu to je úplně jedno i tak Pétovi. je rebel. Jo. Kdybyste taky byli, kdybyste, no to fakt měla na to jako nedělejte, ale... Ale nedoporučen. No. Hej, No, víš, že chceš, nechci to dělat,
já se asi tady s váma loučím, protože jsem u baráku, takže jestli se vám líbilo toto video, nezapomeňte dát like. Denisovo TV ho má kanál, máte dole v popisku. Adelky, můj hlavní, a či ještě? Denisky. Čárka Luboš. Jo. Takže katastrofa. Takže já se s váma loučím a čau.